Hlohovec je znám nejen pro krásné prostředí Lednicko-Valtického areálu, atraktivní cyklostezky, ale také pro velikonoční výstavu vín, která patří k těm nejnavštěvovanějším v okolí. Již několik desítek let úspěšně pořádá místní zahrádkářský svaz, který návštěvníkům nabízí nejen velmi pestrou paletu vinných vzorků, ale také akci s příjemnou moravskou atmosférou. Je to naše tradiční výstava, která se koná na Velikonoce. Vína kterých vinařů jsou zde představena? Jsou to jenom místní vinaři nebo i z okolí? Tak většinu tvoří místní vinaři, ale něco je tu z Váltic zastoupené. Váltice, Charvatská Nová Ves, Poštorná, Sedlec, Bulhar. Takové blízké okolí našeho. Mohli bychom představit šampiony výstavy? Šampiony výstavy? A šampion výstavy je Rulánské bílé, pana Baránka z Břeclavy. Tady už vyhrál, myslím, po čtvrté. Červený je Dolfender, pana Aleše Kaní z Charvatské Nové Vsi. Rosečko je místní občan, pan Martin Doležal. Velikonoční výstava vín je výstavou hodnocenou. A tak tu samozřejmě nemohlo chybět slavnostní předávání cen těm vinařům, kterým se v roce 2016 nejvíce dařilo. A Sauvignon. Ještě, že tady mám skvělou nápovědu po době Jarka Buriánka. Každopádně toto ocenění jsou rozhodně cená, protože konkurence... Jak dlouho už se věnujete vinaření? No, tak já se vinaření věnuju od 18 let. Co nebo kdo vás k tomu přivedl? No, tak můj otec dělával víno, ale on dělával jenom tak jako amatérsky a tak já, u nás to bylo v rodině, tak mě to přitahovalo a poznal jsem určité odrůdy a vinaři, když se mě zeptali, tak jsem si říkal, tak zkusím to a lidi, můžu říct, že lidem chutnalo a tak to mě přinutilo, že dělám čím dál víc. První moje víno, které jsem tady vystavoval, tak to bylo v 18 letech, byl to Vavřinec a dostal jsem na něho teda zlatou medaili, dostal jsem 18. No a tak jinak za život mám už 23 šampionů, kolekce nepočítám, ale neznamená, že když někdo vyhrává, že to víno musí chutnat každému, že? Dneska na té Moravě už je těch vinařů hodně, hodně dobrých a záleží teda na vkusu, kemu co chutná. Ale snažím se o to, aby chutnalo a lidé se vraceli ke mně. Dostal jsem šampiona na Rulánské bílé, je to teda pozdní sběr, ty hrozny jsou tady přímo z Lohovce, ze Staré Hory. A měl jsem ještě v subkomisi Sauvignon, který vyhrál odrůdu. Na odrůdová vína se specializuje rodinné vinařství Buriánek, které bylo na výstavě oceněno za Frankovku červenou ročníku 2016 a za Silvánské zelené. Naše vinařství se jmenuje vinařství rodiny Buriánkovi, protože vlastně vinařství se zakládal se svým taťkou, který je můj hlavní vinohradník a naše specializace je na odrůdová vína, které patří do tohoto regionu, jako je Vlašák, Miller, Veltlín. Samozřejmě nebráníme si i novým odrůdám, jako jsou Hibernál. Vlastně hlavně to stavíme všechno na bílých a rosé vín, červené jsou jenom takový doplněk. Když si myslím, že ty červené vína taky na tu Moravu patří, když je to samozřejmě sovinař, to jiný názor. Co říkáte na ročník 2016, jak se podařil? Tak je to ročník, který byl hodně zase o sluníčku, trošku byly problémy s nižšími kyselinkami, takže bylo potřeba je řešit. Jinak aromatika je trošičku taková decentní, nejsou ty vína tak výrazně aromatické, jak byly předešlé ročníky, a jinak jsme teda velmi spokojeni. Mohl byste nám představit víno, za které jste tady byl oceněn? Tak my jsme tady dostali ocenění za Frankovku červenou, která jako patří mezi ročník 2016, a za Silvánské zelené, které vyhrálo i kategorii na Juvenále v Brně. Jinak samozřejmě všechny vína, které jsem teda dal z vinařství, tak dosáhlo na zlatou medaili, takže neříkám, že jsem teda úplně nadšen z těch výsledků, ale myslím si, že ty výsledky byly jako takové standardní, které tady míváme. Hosté velikonoční výstavy zde mohli ochutnat vína typická pro Hlohovec, jako je Riesling Vlašský, Veltlínské nebo Hibernal, ale také například méně známý Muškát červený z Rakouska. Tato výstava patří těm nejoblíbenějším, o čem svědčí také hojná účast. Usměvavé tváře hostů prozrazovaly, že jsou s nabídkou vín sestávající zejména z ročníku 2016 více než spokojení. Účastníte se pravidelně velikonočního koštu? Úplně. Od začátku až do včílku. Každý rok.
skoro vždycky se pobavím s přátelama, někdy víc, někdy méně, ale bývá to vždycky ohrožené. Proč je právě tady tento koš pro vás takhle významný, že ho navštěvujete pravidelně? Já jsem jednou vynechal a to jsem byl při otrávených Chorvátem. Jinak jsem tu už asi po desátý a já vám něco řeknu, já jsem z Františkových Lázní. A tohle to se nedá vynechat. Jaká vína jsou vaše nejoblíbenější? Já se dám od kolegů poradit, kamarádů, tak teď má zrovna nějaký, co to má, Veltlín? Pak jsme objevili výborný Chardonnay, číslo 26, jestli to můžu, už je vypité. No a z těch červených já obdivuju Cabernet Moravia, ovšem ne každý se podaří. My jsme přijeli z Českých Budějovic. A přijeli jste konkrétně tady na ten košt? Ano, kvůli koštu. A jak se vám tady zatím líbí? Je to tady výborný. Jaká vína vás nejvíce zaujala? No, tak úplně nejvíc mi asi chutná muškát moravský. Ten je teda jako naprosto luxusní, takže jsem spokojená. Jak se vám tady zatím líbí? Velice v pohodě. Přátelská atmosféra, dobré vína. Musím říct, že doteďka jsem nenarazil na špatné víno. A které vás zaujalo nejvíce? Nejvíc Sauvignon asi 11, tady z Lohovce. Účastníte se koštu pravidelně? Ano, účastním. My jsme tady každý rok. Jak se vám tady líbí? Super je to tady. Čím je vlastně tento koš zvláštní, proč ho rádi navštěvujete? Lebo je taky sviatočný, před Velkou nocou, proč ne? Jaká vína vás zatím zaujala? Mně ty sladké, hlavně. Já jsem taky byla na Hibernálu a teď teda zkouším směsky. To je takové, málo lidí si to dává, tak tam vždycky zkouším najít něco dobrého. Veltlín, ten byl moc dobrý.